jedna pustka v starou cikánku a ptám si, vážená paní, když víte všechno, proč od nás maminka odešla? A ona má si povede ruky sůl, písek a řekl mu, ať zmáčkne. A on je zmáčknul, tak mu ten písek začal vypadávat mezi rukama. A to, to je přesně jako s láskou. Čím víc mačkáš, tím víc o ní přicházíš. Cikánka! Jesus,